Příbramská hudební scéna je bohatší o další novou skupinu. Říkají si Tačut a spol, ale zatím je na pódiu neuvidíte ani neuslyšíte. V současné době totiž pilují repertoár v nahrávacím studiu v Pražské ulici. To jsem nebyl já, musela se splít. Jako na to, že poprvé potápím se čím navíc. A ty stejně musíš mi to říct. Hrají spolu asi půl roku. Název kapely nám objasnil její kapelník, i to, jak se dali dohromady a proč ještě nejsou k vidění na pódiích. To je moje přezdívka od mladých let z hokeje. Už se to se mnou vezlo. No tak nic jiného mě nenapadlo. Viděl jsem Vickyho na tom, jako v klipu hrát a hned jsem si řekl, že to je hezký kluk, takovej sexy, Tak jsem za ním zašel. Měl jsem hotovou už muziku a chtěl jsem udělat klip, prostě no, tak jsem mu řekl, jestli by jako se mnou udělal klip. A Vicky souhlasil, že je to extrovert. No a k tomu se to nějak nabalilo. Přišel Jirka, basák, že by chtěl s náma hrát. Přišla Míla. Ještě potřebujeme solovýho kytaristu, tak prostě nemáme to hotový ještě nějak k živýmu hraní. Nicméně, pokud byste si jejich tvorbu chtěli poslechnout, můžete si najít jejich klip na sociálních sítích nebo na YouTube. Možná, že mám strach, že mi letíš z dosahu, tak ti drhám cici do cíla. Tak na klipu jsme dělali asi 20 hodin čistýho času určitě. Jenom na klipu, nejenom na nahrávce. A spoustukrát se to muselo předělávat, protože jsme nevěděli, jaký bude scénář. A nakonec tady Jenda to celý domyslel a museli jsme všechno předělávat. A nakonec to došlo takové podoby, kterou můžete vidět na YouTube. Ale reakce lidí jsou pozitivní a dobrý. I jakoby od lidí, kteří jsou třeba i z branže, tak byli spokojení. Že to vypadá docela dobře na to, že jsme to točili jenom na můj telefon. takže snad dobrý, no. Ať posoudí lidi sami, ať se na to podívají. Takže Týra písnička se jmenuje. Akcí by se nám jako docela dostávalo teďka, potom se jsme vytvořili tu první záležitost i s tím klipem, i se vším tady s Vítěou jako ve spolupráci, takže si myslím, že to určitou kvalitu má. Myslím si, že to lidi natchne, že je to prostě takový jako mainstream, jako pohodě lidí, a myslím si, že natchneme nejen prostě rockový jakoby lidi, můžeme natchnout folkový i normální mládež, jako, že prostě si v tom najde každý to svoje, a my se snažíme dělat jenom to, co nás baví, a trošku ukázat jako světu, že tady dokáže i něco vzniknout po těch mrtvých letech, co tady prostě v Příbrami, jako u nás v tom městě, je takovým normálním zvykem, že tady něco vyleze, umře a zůstávají jenom ty stálice, takže my bychom chtěli taky jako se trošku zapojit do toho procesu. Velký posun vidím, když teď můžeme vlastně u Vickyho ve zkušebně se realizovat, po nějakých počátečních, prostě než si to sedlo, tak teď už ty zkoušky si myslím, že mají nějakou kvalitu a opravdu nás to baví. A zbytek kapely Honzu tlačí, aby jsme hráli co nejdřív. On teda asi ze dobrých důvodů ví, že tak nás trošku brzdí, že ještě ten čas není. Ale jak říkal, beru ho za slovo, že prostě do toho léta bychom někde chtěli vystoupit. No. Tak ahoj, já vás všechny zdravím za Tačut Gang, protože to vlastně ještě nikdo dneska nevyřkl. Takže ahoj, Tačut Gang vás zdraví. Tak je tomu tak. Takže co vlastně chceme o nás vědět? Asi vám k tomu povím to, že občas ty naše zkoušky opravdu stojí za to. Doufám, že v brzké době začneme mít otevřené zkoušky v nějakých hospodách, kam byste se potom mohli přijít i podívat. A uvidíte sami, dokážete posoudit. Máme široký výběr toho, té hudby, jaký vlastně poskytneme. Je to spíš žánr pop rock, bychom to nazvali. Začínalo se teda s vizí pop rocku, ale sklouzlo to tak nějak do toho popu a uvidíme, co se z toho ještě všeho vyvrbí, a tak snad se někdy sejdem. S Příbrami Radek Cibor.